9 napotojované základně. Zase s minivekem. Měli bychom našich pár relátek naučit něco víc, než jenom sčítat dvě čísla. Naučíme ho něco složitějšího? Převody číselných soustav. Převádět budeme čísla z dvojkové soustavy, nastavené na těchto přepínačích, do soustavy desítkové, kterou nám bude tento dekadický vstup a výstup, nyní zapojený ve formě výstup, zobrazovat na dekadickém číselníku. Máme teď nastavenou nulu na všech bitech binárního čísla, takže při vychýlení spoly, kterou právě ukazuje, se dekadický výstup nastaví rovněž na nulu. Při zapojení jedničky se nám zastaví na jedničce. Pokud přidáme i dvojkový bit, tedy celkem trojku, ustálí se na trojce. Pokud prohodíme bit čtyřkový a dvojkový, tedy výsledné číslo by mělo být 5, zastavil se dekadický výstup na 5. No a pokud jedničkový bit schodíme a rozpohybujeme ukazatel, zastaví se na 4, neboť čtyřkový bit je nastavený a ostatní schozené. Nastavením nuly se vrátí ukazatel zpět na nulu a nahozením všech bitů do jedničky zastaví se na 7. Počítali jsme s 3-bitovými čísly, protože nemáme dost drátku na zapojení všech 16 čísel po obvodu dekadického výstupu. Ale i tak to stačí a je to pěkné, ne?